OK, takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Po dlouhý době. Protože jsem se rozhodl, že za chvíli bude končit Fortnite Chapter 2 Season 4. Takže vám z toho konečně natočím video. Já si myslím, že to nebudu už obkecávat a můžeme se vrhnout na to. Už se nám to načítá. A já bych prosil tady k tomu videu tak 15 lajků, jestli dáme. Já vím, že to dáme. Poprosil bych odběr a klidněte i na ten zvoneček, ať si taky zacinkáte. Než budou třeba Vánoc, tak ať vám udělá radost aspoň tento zvoneček. No a já už to nebudu dál obkecávat, my se vrhneme na videjko a možná někdy do tady toho měsíce, takže do měsíce listopadu, bude i livestream na YouTube, který se mi jako chce dělat, ale nevím, jak zapnout chat lidi. Takže kdo by věděl, tak dolů do komentářů, prosím. Děkuju. A hlavně vás prosím, abyste mi udělali aspoň radost a dali tam ten fakt, ale dali tam ten odběr, prosím. Hodně mi tím pomůžete a změní se život. Nám všem. Vy budete možná spokojení, možná nespokojení. A já? Já budu mít víc odběratelů. Než pět. Ano, pět. Děkuji. OK. Ano, proč mám ten mikrofon takhle a ne takhle? Protože tento mikrofon přestal asi fungovat. Tak použijem ten z webkamery. Což je taky dobrý, protože prostě je to dobrý. OK, takže já si myslím, že můžeme jít na to, můžeme si dát. No, dáme si ten Starka. Podle mě, jo, dáme si ten Starka. Place top 10 in solos or squads. Okay, takže asi dám Team Rumble. Teďka to asi ne úplně. Teďka to úplně nemusíme dramatizovat. Protože si myslím, že Team Rumble, tam dáme taky, tam možná dáme win a možná nedáme. Takže já se tam v lobíčku, na té raketě, která teďka je v season 4, ji přidělali epici, protože se jim to zdálo dost dobrý na Marvel, ty postavy. No, takže, no, jako celá mapa je změněná, tady Shadow Midas byl, a když jste se zabili, tak jste mohli být duchové, tak jste byli duchové, ne, mohli být, ale byli jste duchové. Co tady změníme Ironmana. Aha, tak nemůžu, ale my půjdeme určitě do Stark Industries. Tonyho Starkovo oblíbené místo, ale oblíbené, fakt jako oblíbené. Tonyho Starkovo oblíbené místo, letíme do Stark Industries. Vůbec nevím, kde je zóna, aha, tam je zóna, výborně, výborně. Takže my si tady nachytáme, takhle je tady někde ten.
asi ne. Vy určitě víte, co myslím. Ne. No já myslím, jetpack. Kálku. Tady v tom to už máme splněný, ten XPčka. Mně se moc tady tato brát nechce, víte proč? Protože ona je úplně na houby. Jaj. A teď jsme se málem zabili. OK. Já si vezmu snajperku. To je asi nejlepší způsob, jak tady taky je. Pěkně. Berem legendary taktikálku. Chuť brát kombatku. No, ale budiš. Když nic jiného není než kombatka, no podívejte, to je samá kombatka. Samá kombatka. No, tam tu bednu někdo už vylutil. Tady je padina. Myslím, že to SMG. My si vezmeme padinu. Vezmem si místo pistolky. Tady v našem takový stodůlce se tady přeměním na Ironmana, protože Ironman je Penguin. I když nevím, asi teďka to bude Penguin, protože tak si dáme dvě padiny. Padiny a jdem do zóny. Je padiny a do zóny. Weeping Woods. Wizard Weeping Woods. OK. Provrtal Weeping Woods. Spot. Tady nikde není řeka, ale my jdeme tady si pro ten airdrop. Co se mi jako třeba hodně líbí. Tady někdo spadl. Jsem někdo spadl sama.